Ahoj, tak vás vítám. Měli jsme nějakou pauzičku, takže to je vlastně první předpověď v roce 2023. Dneska shrneme rovnou 3 měsíce za sebou, únor, březen, duben. Tenhle ten rok, bych řekl, je velmi přestupový, tak jako velmi důležitý. Následující 2 roky, vlastně jako ten rok 23, 24, vnímám opravdu jako přestup do toho jiného, lepšího času. Chtěl bych ještě, než začnu únorem, tak jenom oznámit velmi dobrou zprávu, že ta kvadratura, která tak nějak 2, 3 roky nás všechny obtěžovala tím neustálým tlakem, tak opravdu už je hodně povolená, vlastně téměř není. Takže je dobré opravdu jakoby udělat tlustou čáru za tím, co bylo, nějak to ještě zrekapitulovat do toho, do té jarní rovnodennosti a začít úplně znova. A teď nás čeká jako klíčový 2 roky, které budou opravdu jako tím jako hlavním začátkem do té nové doby. A únor, březen je ještě čas, kdy relativně lze odpočívat, nějakým způsobem reflektovat to, co vlastně vůbec bylo, začínat si postupně zvykat na tu novou vibraci, která přichází tímto rokem a věnovat se léčení všeho, co vlastně nás v té minulosti, ty poslední 3 roky, každýho trošku jinak poznamenalo v nějaké oblasti, takže jedno, jestli to vztahy, práce nebo nějaká seberealizace, tak opravdu se zamyslet nad tím, kde jsme pocítili největší rány a rok 2023 je opravdu jako v duchu léčení, takže doporučuji se věnovat hodně práci na sobě, odpočívat, reflektovat a opravdu se pomalu přesouvat vlastně do té nové doby, protože už vlastně jako není na co moc čekat, to nejhorší je za náma. A únor vlastně do toho 8. února, tak jsme pořád v čase vody, kdy je dobré právě ještě uklízet, dokončovat nějakou očistu, jak na té mentální, fyzické, tak duchovní rovině. A podle majského kalendáře vstupujeme od 9. února do 21. února do času větru, což je vlastně 13-denní větru. Znamení vítr je hodně zaměřené na komunikaci, takže v tento čas je dobré opravdu se zamyslet nad tím, jak používáme sílu našeho slova, jak mluvíme nejen k druhým lidem, ale jak komunikujeme s vnějším světem, ale i s tím v tom vnitřním. Takže i kvalita vnitřního dialogu je velmi důležitá. A co se týká toho času mezi 9. únorem do toho 21. února, tak opravdu se vyplatí třeba psát si deník, zapisovat si různé myšlenky, vize, které mohou přicházet ve větší míře i vlivem toho, že se ocitáme pořád v čase vodnáře, který vlastně získává následujícím rokem téměř na 20 let vládu. To ještě proberu, až budu mluvit o měsíci březnu. Tak je dobré si zapsat všechny myšlenky, všechny vize, ideály, které jsou spojeny s naší nejlepší možnou budoucností. A doporučuji to propojit už jako s tou vděčností, takže děkovat za to, co vlastně chcete žít v budoucnosti, abyste to neodkládali a rovnou se ponořili do realizace vašich nejvyšších možných ideálů. A na té mentální úrovni je dobré právě si uvědomit kvalitu vnitřního dialogu, protože mnoho lidí třeba jsou laskaví k druhým lidem, ale k sobě moc ne. Takže se zamyslete nad tím, jak uvažujete v myšlenkách o sobě, jaký vztah máte k tělu. V tomto případě doporučuji i třeba vytáhnout Louise Hay, Miluj svůj život a opravdu projet to tělo pomocí těch pozitivních afirmací, snažit se získat lepší vztah ke svému fyzickému tělu. Je jedna technika, která se doporučuje
že se i můžete tak nějak jako vystoupnout před zrcadlo. Někdo, kdo má odvahu, tak i jako v plné nahotě a opravdu se snažit vnímat, jak to tělo člověk vnímá, jestli má k sobě pozitivní vztah nebo se sám sobě nelíbí a snažit se ten vztah k sobě skrz to zrcadlo zlepšit. Mnoho lidí má třeba problém se do toho zrcadla podívat, tak snažit se třeba na tohleto zaměřit a zlepšit vztah sám k sobě. Jinak pokud někdo s afirmacemi pracuje, tak v tom měsíci vodnáře můžou být mnohem efektivnější, protože ten vzduch má převahu, že byl vzduchu, který vládne myšlenkám a v kombinaci se znamením větru je ta síla ještě znásobena. Takže práce s pozitivními přesvědčeními, pokud se dělá jakoby správně, tak se vyplatí jakoby v tenhle ten čas. A co se týká pracovních záležitostí, tak tam je dobré opravdu se zaměřit na sociální sítě, komunikaci s klienty, komunikaci s přáteli. Vodnář právě přeje přátelství, vzájemné spolupráci, tak se snažit aby, o to, aby ty technologie, kde se dá očekávat ještě obrovský rozvoj v následujících 20 letech, tak aby vám opravdu ulehčili práci, abyste tím nebyli přehlceni, abyste se nestali otrokem těch technologií, ale opravdu, aby vám sloužili, což bude asi jako hlavním tématem následujícího 20letí, to, aby ta technologie opravdu sloužila, aby spíš nás nezotročila, protože uhlídat si tu pozornost a je někdy jako obtížné. Co se týká vztahů, tak jelikož ten vodnář, vlastně znamení vodnáře vládne přátelství, tak je dobré se zamyslet nad lidmi, který považujeme za naše přátele, je dobré je navštívit, kontaktovat, buď nejlépe osobním setkáním, nebo telefonem, internetem, nebo udělat nějaké vzájemné setkání lidí, kde se můžete společně bavit o tom, jak ten svět teď zlepšíme, protože ten čas nastává právě teď, takže říkám, není na co čekat a je dobré se spojit s lidmi, kteří ovládají to, co my neovládáme, aby nám pomohli efektivně ty naše talenty a dary nějakým způsobem v tom světě vyjádřit a vzájemně si pomáhat. A, takže co se týká toho i partnerství, tak je velmi důležité umět třeba i jako dobře popisovat svoje potřeby, aby ta druhá polovička viděla, co se v našem nitru děje, takže komunikace je základ. Čím člověk je starší vlastně v těch vztazích nebo je v dlouhodobém vztahu, tak ta komunikace je samozřejmě náročnější, protože už všechno bylo řečeno, ale to není důvodem pro to, aby se lidi uzavírali, takže vždycky je dobré se zamyslet nad tím, co jako nezůstává vyřčeno a snažit se opravdu vnášet jasnost i do témat, které nás bolí a umět vyjádřit to, co opravdu potřebujeme, co cítíme, aniž bychom druhé obviňovali a zároveň, když si uvědomíme, že jsme někomu slovem ublížili, tak se umět omluvit a nedělat to nějakýma jinýma činnostma, který vlastně můžou jako vypadat jako omluva, ale v podstatě lepší je to opravdu říct, přiznat to, že vlastně člověk to, co řekl, nechtěl říct a že si uvědomuje, že to mohlo toho druhého bolet a nechat zároveň i prostor pro tu druhou stranu, aby si to zpracovala. Nevyžadovat přijetí omluvy hned a ani potom, záleží vlastně jako na té druhé straně. Důležitý je, že člověk dokáže reflektovat svůj chybu, dokáže ji vyjádřit, dokáže se z toho poučit a pokud je ta omluva upřímná, tak se člověk nemusí omlouvat moc často, protože člověk se nerad omlouvá a je to hlavně z toho důvodu, že opravdu se po upřímné omluvě člověk napraví. Jo? Není to o tom, že se člověk omlouvá každý den. A co se týká
toho ducha, úrovně duchovní, tak je v tenhle ten čas vhodné investovat do nějakého semináře, do nějakého společného setkání v rámci nějaké společné meditace, modlitby nebo duchovní praxe, takže je dobré ctít ducha tím, že se přihlásíte na nějaký prožitkový seminář, víkend, nebo třeba stačí večer, nebo se můžete přihlásit na nějaké studium a tím vlastně uctít toho, že vlastně si uvědomujete, že jste spojeni s něčím, co vás přesahuje. Takže to v tom časovém horizontu 9. února až 21. února a od 22. února do 6. března začíná silné období Orla, které naznačuje, že vlastně nás čeká v březnu opravdu velká změna kolektivního vědomí. A samozřejmě tu změnu pocítí lidé, kteří jsou jako zaměření na svůj seberozvoj a vnímají ty neance, které se v duchu dějí. Běžní lidé, kteří mají hodně práce a nemají čas na praktikování nějakých duchovních cvičení, tak mohou pocítit tento vliv zpětně, jako průběžně tom, během těch 2 let, jak si to, když se jako osvobodí od těch 3 let toho šoku, kterým jsme vlastně jako společnost prošla, tak pro každého člověka opravdu jakoby to uvědomění si toho, že už je tady jiná vibrace, může být jiná. Jo, já už třeba jako vzhledem k tomu, že tu pozornost mám zaměřenou a na různé ty astrologické vlivy a zaměřuji se na to nové, tak cítím úlevu už teď, ale to nemusí korespondovat samozřejmě s každým. Orel v tom čase od 22. února do toho 6. března nám naznačuje, že bychom si měli připomenout naši osobní vizi, takže se zaměřit hlavně na sebe, na to, co jsme si jako děti přáli v tomhletom životě prožít, možná si vzpomenout na to, jako na původ vůbec naší duše, proč se zrodila v tomto zrození a vlastně na to vyšší poslání, které můžeme sdílet se světem. Takže je to opravdu jako čas, kdy si máme připomenout vyšší cíle, zhodnotit minulost, přítomnost, budoucnost. Tentokrát bych se zaměřil hlavně na tu budoucnost a připomenout si to, po čem opravdu toužíme a spojit naše osobní tužby s kolektivem. Je to už v čase, kdy vládne znamení ryb, takže orel je hodně spojen s duchem, takže vlastně tenhle ten čas já vnímám velmi vhodný pro jako duchovní aktivity, pro rozpomenutí se na náš původ. A u každého člověka to samozřejmě se může znamenat něco malinko jiného, ale je dobré opravdu zvýšit ty nároky jak na sebe, tak na své okolí. Nemyslím v tom smyslu toho očekávání, ale opravdu si uvědomit naše vyšší potřeby a připomenout si je a vlastně nebýt spokojený s málem. Jo, opravdu si vzpomenout na to, co vlastně opravdu jako bytosti zrozené do tohohle lidského těla chceme zažít. A připomenout si vlastně to, jak ten život chceme žít a jaká je nejlepší verze toho našeho života. Sny mohou být silnější v tom čase orla, protože orel často přináší velmi silné sny, které nám mohou právě připomenout a pomoci se naladit na tu cestu světla, kterou jdeme. A jediné, co nedoporučuju, tak opravdu se podceňovat nebo nějakým způsobem se snižovat. Zároveň je tam i riziko zase na opačnou stranu, že pokud člověk je příliš sebestředný, tak to taky není dobře, ale v tenhle ten čas orla je dobré opravdu roztáhnout křídla, připomenout si vizi, jak v duchovní rovině, tak i v té fyzické, pojmenovat si vyšší cíle, zaměstnání, snažit se žít zdravě, takže když člověk spí, tak by měl pracovat se sny, měl by dostatečně spát, aby se tělo regenerovalo,
přemýšlet nad nějakými návyky denními, aby ten den opravdu jako reflektoval ty naše vyšší tužby, aby jsme se snažili neustále v tom každém životě toho ducha nějakým způsobem potvrzovat tím, jak žijeme. Takže je to i vhodný čas pro třeba vytváření nových každodenních návyků. V těch stazích, to znamená v tom čase Orla, i si připomenout, s jakými lidmi opravdu máme hlubší spojení, se kterými můžeme něco vytvářet do budoucna, kde opravdu nemusíme lidem vysvětlovat, kým jsme nebo kým nejsme, ale kde je to vzájemně cítěno, respektováno, a s těmito lidmi se častěji setkávat a něco budovat. Jinak v únoru jsou takové jakoby tři hlavní jako okamžiky, na které je dobré se zaměřit a udělat si nějakou jako meditaci, pokud člověk není zvyklý meditovat každý den, což je ideál, tak zajímavý čas je hned na začátku února, vlastně kdy je jeden z osmi hlavních svátků galských nebo keltských Imbolc nebo Hromnice, což je svátek, který vítá jaro nebo jako vyhlíží jaro, je to vlastně pořád v času zimy, ale ve svátek Imbolků vlastně je to hlavně o naději, o tom, že vlastně jaro brzo přijde, a takže už začneme pomalu vítat a je dobré se pomodlit za ochranu našeho domova. A úplně k velvu je 5. února. Tam si můžeme připomenout právě naší roli, naší jedinečnost v rámci skupiny, takže uvědomit si, mezi jakou skupinu lidí chceme být zařazeni a jaký jedinečný přínos přinášíme té skupině. Jak uvědomit si tu lví povahu v rámci vlastně skupiny, ve které se vyskytujeme nejčastěji. Skupina lidí často, to jsou naši přátelé, jsou to naši kolegové v práci, takže jako hlavně se zaměřit na lidi, s kterými spolupracujeme, s kterými si přátelíme, s kterými máme společné vize. A 20. února je novoluní v rybách a to novoluní v rybách naznačuje, že vlastně je poslední měsíc zimy, takže opravdu jako zaměřit se na sny, zapsat si sny, možná celý měsíc těm snům věnovat větší pozornost. A je možná pravděpodobné, že lidi, kterým se třeba sny nezdály, tak mohou zaznamenat větší výskyt snů, který si pamatují, a ryba, archetyp ryby je samozřejmě spojen i se stínem drog, alkoholu, různých závislostí, úniků, takže pokud budete mít tendenci vlastně se věnovat aktivitám, o který víte, že vám škodí, tak se snažit tu pozornost nasměrovat malinko jinam, třeba k těm snům a k nějaké duchovní praxi. Jo, takže únor vlastně jako je hezký měsíc, už naznačuje ten příchod toho nového, a březen je asi, bych řekl, nejdůležitější měsíc vůbec v roce 23. Je to měsíc, který může být pro mnoho lidí, možná i pro celý svět, jakoby klíčovým měsícem v mnoha ohledech. Tam se může dít mnoho. Je to z mnoha důvodů. Vlastně, co mi přijde v tom březnu asi nejzásadnější, tak je to, že Pluto vlastně 23. roce 2023 vstupuje do Vodnáře. Tam bude asi až do června zhruba, pak se vrátí do Kozoroha, ale vlastně po asi přes 200 let vlastně jako nebyl v tomto znamení a vstupuje po velké časové prodlevě právě na 20 let do roku 2044, tak bude
Pluto působit právě ve vodnáři a tím ohlašuje velkou změnu ve vědomí v kolektivu, na podvědomé nasměrování vlastně k principům svobody, rozvoji technologií, umělé inteligence a hlavně pochopení opravdu jako dohloubky peplu to vládne štíru, takže vlastně je to hlavně o pochopení toho, co znamená svoboda, jo, co ten pojem opravdu znamená a všechno, co nebude s tím principem svobody v souladu, a tak zemře. Takže já bych to viděl tak, že to nejhorší je za náma a březen je právě měsíc, kdy opravdu začíná práce na budování toho nového světa a já ten intenzivní progres vidím na příštích 40 let, kdy Pluto bude právě procházet znamením vodnáře a pak vstoupí do ryb, což jsou vlastně dvě poslední znamení toho zvěrokruhu, takže vlastně 40 let bych řekl, že vlastně vědecko-duchovní vývoj zapnutý na maximum, takže se můžeme těšit na obrovskou změnu ve vědomí, která samozřejmě bude provázená i ukončením toho starého a ukončení může být pro určité lidi nepříjemné, nicméně je dobré se zaměřit opravdu na ten vývoj, na tu budoucnost a vodnář vlastně jakoby v tom archetypovém prostředí je právě budoucnost, to je vlastně symbol vývoje, symbol budoucnosti, symbol lidství, symbol opravdové svobody člověka. Takže se dá očekávat velký progres a samozřejmě i změna různých vládnoucích skupin, protože znamení vodnáře je spojeno i s různými skupinami, které ovlivňují vývoj lidstva a tam můžeme očekávat také obrovské změny, takže může tam být různé přeskupení různých států, které spolu budou spolupracovat v rámci právě toho nového nastavení, které by mělo být lepší než doposavať. A síla lidství a jedinečnosti vstoupne, takže vlastně čím člověk si dovolí být originální, jedinečný, tak bude mít velkou výhodu vlastně i v tom následujícím 20letí, které započne právě v tom březnu. A další jako velký vliv, který není takhle hluboký, ale vlastně má taky své místo asi na 2 až 3 roky vlastně vstoupí Saturn do znamení ryb. 7. března vstupuje Saturn do ryb a to ohlašuje tu potřebu právě si jako vzájemně pomáhat. Jo, já bych tady viděl určitou souvislost i s tím rokem zajíce podle čínské astrologie, kdy opravdu se máme zaměřit na to, jako na tu vzájemnou pomoc. Jo? A ten Saturn v rybách může způsobit větší zodpovědnost vůči našim bližním a tudíž očekávám i jako zodpovědnější jakoby terapeutickou práci, rozvoj na úrovni psychologie, psychiatrie, vůbec vlastně jako terapii. To, co je vlastně nějak nefunkční, protože samozřejmě všechno podléhá vývoji, tak různé metody, které jako jejich čas vypršel, tak ty zaznamenají to, že vlastně nebudou fungovat. Můžou vznikat vlastně v následujících 3 letech různé nové poruchy jako psychické, které se můžou hůř léčit a proto zvlášť ten rok 23 já vnímám jako rok léčení. Jo, je to vlastně i ten 9. rok, takže opravdu jako teď bychom se měli zaměřit na to, co se po poslední 3 roky vlastně, kde jsme se porouchali a jak to dát do pořádku a víc toho silnější a zdravější. Takže březen
je velkým měsícem, do toho jarní rovnodennost 20. března. Tam to vnímám taky jako rovněž jako přelomový jako den, kdy i podle majského kalendáře začíná období draka. Jo, takže vlastně začíná nový 260 denní v rámci majského kalendáře a krásně to vyšlo na tu jarní rovnodennost, takže je tam dvojitá síla nových začátků a počátků. Takže dá se očekávat, že jarní rovnodennost bude jako symbolicky opravdu tím vstupem do toho nového času. Saturn a Pluto vlastně nám tady vytvoří v březnu novou atmosféru, na kterou se můžeme naladit pomocí meditace a vlastně opravdu započít nějaký velký záměr na jarní rovnodennost. Je tady těch dnů vlastně podstatně víc než v tom únoru. Jo. Takže vlastně 7. března vstupuje Saturn do ryb. Jo. Takže zajímavý, velmi zajímavý den. 23. března Pluto vstupuje do Vodnáře. Jo. 23. začíná jarní rovnodennost. Pak tady máme 21.3. novoluní v Beranu. Máme vlastně 7.3. ve znamení, jak by to mělo být, teda ve znamení Panny. Jo, takže vlastně úplně ve znamení Panny máme 7. března a tam i vlastně vstupuje Saturn do ryb, takže to je velmi silný úplněk, který vlastně započne éru toho léčení. Zajímavý je, že i vlastně Chiron a Jupiter jsou vlastně v konjunkci, takže opravdu jakoby ta kombinace Saturna v rybách a Jupiter Chiron v konjunkci v Beranu podle mě jako započne novou éru vlastně jako v terapii, v léčení, v psychologii a to se bude následujících vlastně 40 let vlastně jako neustále posouvat dopředu. Takže březen opravdu jako je podle mě jako velmi zásadní měsíc. No, co se týká těch majských období, tak vlastně jako krásně můžeme se zaměřit vlastně od 7.3. do 19.3., kdy je činné znamení králíka. Se můžeme zaměřit na oslavy, na radost toho, že jsme přežili poslední 3 roky. Takže věnujeme se v březnu oslavám, věnujeme se tanci, radosti, humoru, přátelství, rozvoji vlastně jako komunit. Takže opravdu před tou jarní rovnodenností jako doporučuji slavit. Jo, slavit, oslavovat, těšit se z života, jo, vítat to jaro. Jo, vlastně jako celý ten březen doporučuji se zaměřit opravdu na to, že to starý končí, to nový začíná a už se jakoby příliš neotáčet dozadu, přestože ten dopad vlastně toho čištění těch vlastně jako těžkých roků, který předcházeli, tak ještě jako máme na to samozřejmě čas celý ten rok jako dočišťovat, uvědomovat si jakoby to, že to končí, to starý končí, to nový začíná. Takže jo, březen je jenom krátký čas, kdy to může jako mnoho lidí zaznamenat, ale začít něco nového, ale máme, jo, není kam spěchat, zároveň není na co čekat. Jo. Je to takový paradox, ale jak bych to řekl. Určitě doporučuji si třeba napsat nějakou nástěnku vizí a udělat nějaký silný rituál na jarní rovnodennost a udělat to tak, aby na to člověk v životě nezapomněl věděl, že tady ten den něco začalo, jak pro celý svět, tak třeba i v té osobní vizi. Jinak období králíka od toho 7.3. do 12.3. přeje na té fyzické úrovni naplněnému sexuálnímu životu. Králík se rád užívá. Je to i období, kdy mnoho lidí může, pokud si
přeje děťátko, tak je velmi pravděpodobné, že se to povede. Takže i lidi, kteří třeba děti nechtějí, tak by si měli dávat pozor, protože vlastně ten březen bude jako poměrně plodný měsíc. Ve Králík vlastně si vždycky dělám srandu, že vždycky udělá hodně bobků, což jsou vlastně symbolem těch projektů. Jo, vlastně jako, že je opravdu hodně plodný, jo, jako velmi rychle zpracuje všechno, jako by dá ven. A je to jižní znamení, který právě je aktivní, plodný, veselý, radostný. A stinná stránka samozřejmě toho králíka je strach. Jo, takže vlastně strach versus radost a versus plodnost a kreativita. Takže překonat strach tou kreativitou, jo, nezaměřovat se příliš na myšlenky strachu a zaměřit se právě na tu veselost, radostnost, přátelství, užívat si s partnerem, zároveň, co se týká té tý duchovní roviny, tak spíš se zaměřovat třeba na tantrum nebo na rozvoj sexuality v té duchovní rovině. To všechno je v tom čase od toho 7.3. do 12.3. přínosné. A pokud se někdo začít nějaký nový projekt, tak není lepšího času, než vlastně jako v březnu po té jarní dovolenosti do něčeho opravdu se opřít. A může to být třeba i 20-letý projekt. Jo, vlastně prostě kdo chce opravdu něco v té společnosti vybudovat velkého, tak doporučuji začít na jarní dovolenost tohohle roku. A pak už to bude jenom každým rokem silnější a silnější. Období draka je právě od 20. března do 1. dubna a drak oznamuje začátek nového devítiměsíčního cyklu majského kalendáře. Takže, jak jsem říkal, je to v souladu s jarní rovnodenností, takže opravdu tam jako vyplatí se něco symbolicky začít a vědět, že na to máte poměrně dost času a snažit se v tom duchu pokračovat. Jo. Nebezpečí jak znamení berana, tak draka je vlastně to, že nevydrží vlastně u svých počátečních záměrů. Jo, že vlastně jak znamení draka, tak beran, který znamení berana nastupuje právě v čase té jarní rovnodennosti, kdy slunce vstupuje do berana, začíná jaro, začíná právě ten nový astrologický rok, takže tam je ta novost potvrzená tím živlem ohně. Tak když se jako beran nudí, nebo když drak ztrací smysl toho, co dělá, tak vlastně i přesto, že začátek mohl být velmi silný, tak v podstatě člověk může vyhořet nějak, jako za nějaký čas, když najednou ten život začne nabývat nějaké všednosti a člověk se začne nudit, tak v podstatě hrozí, že ten záměr, který byl dobře položený, neudrží. Takže jediný, co kladu vlastně vám na srdci, tak je opravdu udělat nějaký rituál na jarní rovnodennost, na který nezapomenete, takže opravdu ho oslavit nějak velkolepě. Jo, a pokud budete sami, tak se minimálně zapálit svíčku a třeba si sepsat všechny cíle, které byste v tom životě chtěli prožít. Jo. Protože ten březen v roce 23 je opravdu jako něčím velmi výjimečným. No a co se týká té tý dračí energie, tak jak drak, tak beran někdy bývají konfliktní, ale konfliktní to znamení bývá jenom tehdy, kdy právě neví, co svojí energií dělat. Jo? Takže pokud člověk jako má hodně energie a nemůže ji projevit, tak většinou člověk začne být frustrovaný a potom může jakoby i vlastně cítit jako falešnou únavu, protože ta energie se otočí dovnitř, což je charakteristický pro znamení draka, že vlastně ty lidi třeba často bývají jako unavení, ale ta únava není jako z nedostatku energie, ale spíš jako z nesprávného vedení energie v těle. Takže proto je tak důležité si definovat vyšší a hlubší cíle. A k tomu může pomoct i třeba nějaký vision quest, jo, třeba si udělat nějaký plán na 2 dny, kdy být v přírodě,
být úplně sám a snažit se vlastně zhodnotit celý ten život a opravdu jako zakončit a začít. Hlavně začít. Jo. To je vlastně ten začátek, to je to hlavní jako slovo pro tu jarní rovnanost a dál. Takže se dostáváme k dubnu. Duben tam právě už můžeme pocítit určitý jako malinko schlazení té energie, vlastně jako té atmosféry. Takže doporučuji opravdu zaměřit se hlavně na ten březen a začátek dubna. A asi ten hlavní vliv, který zase jo, jako nějakým způsobem může být ne vždycky příjemný, je zase období retrográdního Merkura, který má své klady, ale i své zápory. A retrográdní Merkur v dubnu začíná 21. Jo, 21. dubna, trvá do 14. května. Jo, takže většinou už 10 dní před tím tou retrográdní fází mohou být cítit zmatky. Proto vlastně jako doporučuji všechny důležité věci, které souvisí s těmi novými začátky, které byly položeny v březnu, tak dokončit, dodělat vlastně do maximálně 14. dubna. Jo, od 14. dubna doporučuji opravdu se stáhnout dovnitř, začít uklízet, udělat velký jarní úklid, vytvářet si prostor pro ty nové aktivity, pro ty nové projekty, které byly vlastně už definovány v tom předchozím měsíci. A pokud možno nedělat nové, jako nevěnovat se těm novým projektům, jako vstupovat do těch nových projektů. Jo? Jako by to mělo být počato v tom březnu a teď, pokud se to nestihli, tak to zase trošku odložte. Jo? Že v tom dubnu není dobrý začínat novou práci, není dobrý začínat nebo hledat nové bydlení, není dobré jezdit na nová místa. Jo? Všechno, co je spojeno s něčím, kde jste si jistí, že to vaší duši dělá dobře, tak to jo, tomu můžete věnovat energii, ale pokud se budete věnovat novým věcem od toho 14. dubna nahoru, tak tam si myslím, že jako bude zbytečně náročné a budou vznikat různé komplikace, které mohou vlastně tu mysl otrávit. Takže podle majského kalendáře od 2. vlastně dubna do 14. dubna začíná mocné období Jaguára, jo, které je s tou beraní energií poměrně v souladu, protože Jaguár, stejně jako znamení Berana, rádo dělá věci po svým a samo. Jo, je to velmi nezávislé znamení, ten Jaguár, mocné znamení, charismatické. Stejně jako Beran nemá rád zasahování vnějšího světa do svých vnitřních aktivit, takže je to o integritě. Vlastně v tom dubnu je dobré opravdu se zaměřit na to, jestli jsem já v souladu vlastně s mojí vlastní duchovní cestou, zda ten život žiju tak, jako já chci. A doporučuji v tom čase Jaguára hodně cvičit. To je v souladu i s tím Beranem, protože sport vlastně tu energii, který je hodně, dokáže dobře s ní dokáže pracovat, dokáže ji jako dobře transformovat, takže je to vhodný čas pro pohyb, pro běh, pro všechny míčové hry, jo, záleží na tom, co komu je blízké. A zároveň je dobré i třeba udělat nějaký krok dopředu ve vlastním vývoji, ale i třeba v práci věnovat se i jako důležitým jednáním, jo? Protože Jaguar dává velkou moc. Jo? Je to čas, kdy se člověk může připomenout svoji sílu a moc a tu může vlastně použít tak, aby svůj život dal do větší rovnováhy. A vlastně, jak jsme v tom čase Berana, jo, zhruba do toho 20. dubna, tak
tam je dobré se zaměřit na tu svoji jako seberealizaci, jo, vlastně jako pracovat s tím ohněm, jo, zaměřit se na sebe, jo, neměnit pokud možno ostatní, ale opravdu pokud máme problém ve vztazích nebo někde jinde, tak hlavně udělat změny uvnitř a následně to pak může mít obrovský vliv na to okolí. Takže období jaguára na té úrovni tělesné, tak tam je dobré právě posilovat fyzické tělo a zároveň i se snažit o větší pružnost. Takže yoga, posilování a ta kombinace může být ideální. Co se týká té pracovní roviny, tak si uvědomit, jestli já jsem spokojený v té práci, jestli opravdu vlastně dělám, co mě těší. A pokud ne, tak popřemýšlet o změnách. Jo, jak už vlastně to období retrográdního Merkuru je od toho zhruba 21. dubna, tak vlastně popřemýšlet, dát třeba výpověď, jo, pokud jste v práci, která vás fakt nebaví a vlastně dlouhodobě se v ní trápíte, tak vlastně dát si měsíc pauzu a začít něco od 1. června, jo, třeba. Jo, a dát si měsíc prostě klid na to vlastně uvědomit si, co vlastně dalších třeba 10 až 20 let, čemu já se chci vlastně věnovat, uvědomit si to. Je tam velká šance si právě připomenout vlastně, o co mi opravdu jde a najít práci, která přesně odráží to mé nitro. Jo. A ve vztazích je dobré nastavit hranice druhým. Je to vlastně jako spojeno s tím úplníkem ve váhách, který bude 6. dubna. Takže kolem toho úplníku je dobré si zvědomit vlastně to, jestli se ve svých důležitých vztazích cítím sám sebou, zda jsou hranice v různých rovinách dobře nastaveny a pokud ne, tak můžeme druhého konfrontovat samozřejmě s láskou, ale napravit ty hranice tak, aby jsme se všichni vlastně jako cítili vlastně dobře. Jo, protože dlouhodobý protlačování sebe sama má za následek potom velký třesky ve vztazích. Stejně jako když člověk je příliš sobecký, což je taky téma archetypu Berana, kdy vlastně člověk má takovou velkou potřebu sebe, vlastní seberealizace, že pak může vlastně jakoby potlačovat prostor druhých vlastně svých blížních. Takže uvědomit si, že každý člověk potřebuje se nějakým způsobem realizovat a pokud jsme v nějakém jako užším vztahu v rodině, tak vlastně pokud já se věnuju nějakému koníčku, tak dovolit i partnerovi, aby se věnoval svým koníčkům a nastavit to tak, aby to bylo fair. Ale pokud jste v situaci, kdy vlastně se váš partner věnuje jenom koníčkům a vy jste prostě doma pořád a máte pocit, že se sami sobě nevěnujete, tak je potřeba nastavit nové hranice a napravit to. Zajímavé je, že je tady zase novoluní v Beranu, jak bylo vlastně bylo na jarní rovnosti, tak vlastně je tady druhý novoluní v Beranu 20. dubna, to je na konci vlastně Berana, že vlastně během měsíce máme dvě novoluní ve stejném znamení, tak je to opět o připomenutí toho, co já v tom životě chci dělat a zda ten můj život je v souladu s mými osobními potřebami. Jinak, co se týká té duchovní roviny, tak jaguár má velkou sílu. Jo, takže v podstatě do toho 14. dubna, od toho 2. dubna, tak doporučuji i zkoumat různé záhady, věnovat se duchovní praxi, snažit se následovat svou cestu, inspirovat se jinými cestami, ale opravdu jít svojí vlastní cestou, jako jaguár, jo, který vlastně si dělá všechno po svém, je věrný sám sobě a neopičí se, nedělá nutně to, co dělají druzí, sám si vlastně skládá ty zkušenosti a vůbec jakoby ty své poznatky tak, jak mu vyhovují. A to samý můžete dělat vy. Můžete vlastně vidět hlouběji do sebe, jaguár má obrovský vhled do nitra
a můžete překonat svoje dlouhodobé negativní návyky, které jste si třeba ani nevšimli, a nahradit je nějakými pozitivními osobními rituály. Takže to v čase Jaguára. Pak začíná období Jelena, to je od 15. dubna do 27. a tím bych asi ten duben postupně zakončil. Jelen, stejně jako Jaguár, je velmi duchovně zaměřené znamení, takže celý duben je dobré zaměřit na ten svůj progres, na spojení s přírodou, je to vhodný čas na různé vision questy, na to být sám se sebou, snažit si uvědomit své dlouhodobé hodnoty, svůj hlubší smysl svého života, protože znamení Jelena, které je právě aktivní od 15. dubna do 27. dubna, tak je o tom, jak sladit své osobní potřeby s potřebami svých bližních a být věrný své duchovní cestě a zároveň se těšit z nějakých jako vztahů, jo, které často vlastně mohou vypadat, že nás brzdí, ale opak je pravdou. Každý vztah je vlastně jako opravdu mnohem jako větším akcelerátorem duchovního vývoje, než kdybychom ho neměli. Takže jako, když kdokoliv je v partnerství, tak v podstatě má trošku více práce, která zušlechťuje ducha. Jo, nebo ho může taky samozřejmě poškodit, ale to už je riziko vývoje. Jo, takže uvědomit si ten čas od toho 15. dubna do toho 27. jestli žiju smysluplně, zda moje práce odpovídá tomu těm vyšším ideálům, zda mám hezký vztah k přírodě, pokud ji nerozumím, tak pobývat více času v lese, protože jelen je samozřejmě zase velmi hluboce propojen. A ty parohy, které vlastně symbolizují vyšší spojení s duchem, jo, jsou takové antény do vyšších světů a vlastně jeho tělo je spojeno se zemí, takže je tam opravdu jako propojenost, silná zakořeněnost a poznání země a propojení nebe. Jo, takže je to opravdu jako velmi silný čas, kdy člověk si může uvědomit, jak lépe vyjádřit ty svoje vyšší ideály v té hmotě. A právě kolem toho 20. dubna vlastně vstupuje i slunce do znamení býka, jo, a býk stejně jako jelen je propojen silně s přírodou, takže na konci dubna je vlastně další svátek Beltane, jo, kdy vlastně jakoby se je to další z 8 ohňových svátků, kdy vlastně se oslavuje plodnost života a to krásně zase nějakým způsobem koresponduje s tím časem, jak v tom klasickém kalendáři, tak v tom majském. Takže určitě se vyplatí být hodně, hodně v přírodě, sepsat si všechny vize, které nám dávají smysl a snažit se položit základy, nové základy, pro to, abychom opravdu třeba v následujících letech vyjádřili ty vyšší ideály ve hmotě, v praxi. Takže jenom tak nějak shrnu důležité okamžiky, na které je dobré se zaměřit v tom dubnu. Tak máme tedy úplně jak ve vahách. Ve čtvrtek 6. dubna, pak ve čtvrtek máme 20. dubna novoluní v Beranu, na posledním stupni Berana a na konci měsíce máme v 30. dubna máme svátek Beltane, další jako je to vlastně jeden z 8 ohnivých svátků, pálení čarodějnic někde, ale já ten pojem rád nemám, jo, to oslava plodnosti, oslava země, jo, je tam ta energie býka, která ukazuje na tu hojnost přírody a pevnou zakotvenost v zemi a radost z ní vyplývající, takže a hojnost hlavně, takže je to dobrý čas pro rituály hojnosti, pro modlitbu za hojnost nejen osobní, ale pro kolektivní hojnost. A
tímhle tím bych asi jako skončil. Jinak právě 28. dubna až 10. května je období květiny, takže pro oslavy svátku Beltane skvělý čas, jenom vzhledem k tomu, že je retrográdní Merkur, asi bych to slavil spíš jakoby s dobře známými již lidmi, nebo doma, nebo někde v přírodě, kde už ty místa síly třeba máte jako dobře vytipovaný a už jste tam několikrát byli. Jako, nedoporučuji to dělat někde na novém místě, s novými lidmi, spíš vsadit na tradici. Takže to je za mě všechno. Přeju vám, ať tyto následující 3 měsíce jsou pro vás jakoby tím nejlepším a hlavně je to čas přechodu a březen, bych řekl, jako je kouzelný čas, kdy mnoho lidí může totálně vlastně přenastavit svůj život zase k lepšímu. Takže hodně, hodně štěstí, lásky a hojnosti.